Ahoj, já jsem Maki a dnes vás vítám u dalšího dílu z Unchartedu a minule jsme skončili právě tady, že jsme skočili z letadla, které se zřítilo a odzadu neuvidíme. Jdeme právě směrem sem a musíme najít Elenu, která skákala dřív, akorát, že nevíme kam dopadla, takže ji musíme najít. Máme dveře. Zámek dáme pryč a rozkopneme. Teda nevím, jestli by to zrovna takhle spadlo, ale tak nevadí. Jdeme zase nějakýma... Ne džunglí, ale hezkým prostředí. Máme tady hezký vodopád. A my jdeme... Teďka se nejsem jistá. Jo, tamhle tudy jdem. Tady vylíst nahoru. A někam se dostaneme. Tady musíme to celý obejít, že jo? Jo, tohle je na této straně. Támhle nám možná už něco svítilo. Tady se tam nedostaneme, musíme někudy... Jo, tudy se tam dostaneme. Drakera musí skákat. Už jsem myslela, že tam nedoskočí. Sakra. Here they come. Už máme první přestřelku. Jo, tak tam tady svítili náboje. Chceme se zbavit toho nahoře. Už chtějí tři rány do těla, to tak vypadá. Dobrý. Snad teď už mi tam nikdo nepřijde. Přijde. Trochu pidlovoká jsem zase, omlouvám se. Doufám, že... Dnes nebude mít žádný faily, že neumřu tolikrát jak minule. A kdyby jo, tak pardon. Dobrý, už tam naskočil. Vezmeme si zase od nich náboje. Jo. Tady máme náboje a ještě... Jo, tady někde. Tady. Jo. Náboje, vylezem nahoru. Granáty. Granáty, ty se nám hážou. To vám teďka zrovna ukazovat nebudu. Možná jo, hodíme. Zase tak dlouhou mušku nebudu mít. Jo, tady jsme i granátem jednou zabili, tohodle. Jsem po něm teďka šlapala, pardon. Jo, a tady myslím, že už uvidíme někdy, kde skončilo, jo, kde skončilo letadlo, což je tady. A tam se musíme dostat, přesně tam se musíme dostat. Tohle to zrovna nemám ráda. Tady jsem hodně často zápasila, nešlo mi to. Uvidíme, jak v tom budu dobrá teď. Asi blbá. Dobrý, jeden je dole. Tady nejhorší, že pak nemáte náboje, ale furt vám tam chodí noví a noví lidi. Hrozný. Hej, ty už máš být mrtvej. Ten byl, ta byla hlava. Dobrý. To
Já jsou tam vzadu až. Dobrý, další. Jo, AKčko máme. Celé pistolku, to je lepší, jaký namíření. Sakra. A dostal to, druhou. A mrtvej. Já mám ještě tady, ale tam už nevidím. Tamhle. Je, to bylo úplně vedle něj, viděli jste to? Vylez. Je, to byla dobrá, ale teďka... No, šemr. Jo, teď nám jde tady. Dynamit. Mám ho ráda. Umři. Třeba se brát někde náboje. Nemám náboje, absolutně nemám náboje. Je, nevidím. Ups, umřela jsem. Možná teď to bude lepší. Nesnáším brokovnice, fakt nesnáším. Vylez. Pardon lidi, nevím, jak se ani trefit. Chvilku počkáme, než si dobijem na životy, protože to bych zase umřela, což nechci. Ale teď mi tam už... To byla dobrá hlava. Ještě dáme to. Vylez. A do ramínka, a že by... Možná? Jo, hudba. Když nejde hudba, není nic nebezpečného. Teďka si musíme pozbírat všude zbraně. A náboje. Hlavně ty náboje, ty jsou fakt peklo. Granát. Tady máme taky granát. Já chci náboje. A káčko. Se musíme dostat nahoru. Což tam vlezem... Jo, tudy. Tam vyskáčeme. A na prvý straně už tam zase někdo tam jde. Jo, tady máme taky asi něco. A poklad. Prstýnek. Jo, oni jsou vlastně strašně debilní, oni jsou tady. Jo, máme další tam, fakt nám nedají prostě pokoj. Tamhle. Hej, mrtvej, no, dobrý. Back.
Dobrý. Je, tam mám ještě jednoho. Karu se pryč. Jsem to trochu uspěchala. Kam jdeš? Dostal do ruky. A pojď ještě jednu, ještě chytneš jednu. Good. Seberem si zase náboje. Už čeká další. Ukaž mi svou hlavu. Krásná hlava, musím se pochválit. Další. Zatím jsem umřela jenom jednou? Asi jo. A my se dostaneme teďka... Jo, sem. Jsme vyskákat nahoru zase. Odsaď jsme přišli. A my musíme tamhle. Vylez nahoru a my skáčem sem. Tam se nemohl chytit. Kam jde my? My jdem s tímhle tím směrem. Doufám, že jdu správně, protože vůbec. Jo, tam. Jo, viděli se tu vešku, jindy bych umřela už. Doufám, že už jsme nějak blízko, protože už nechci žádný... Ne, další přestřelka tady bude. Potřebuji životy. Ok, granát. Já ho nevidím. Ups. A já myslím, že on ještě tady ještě jeden. Jo. Dvě hetky. A teď jdem tudy. Jo, už se blížíme blízko. Cheery.
Pěkný. Okej. To jdeme asi skákat. A nebo taky ne. To by přežil. Mi neříkejte. Jo, já jdu tudy. Dobrý, už tě to nevedlo. Já musíme, tam byl most, bohužel už není, takže to musíme nějak přeskákat. A, dobrý, tohle už se. Hej, jak se... Jak jsi švucas? Hop, teďka vylez. A teďka jsem nahoru. Jednátka. Druhátka. Už jsem myslela, že umřu. Co musíme dál? A vidíte na autě dynamit? Jo, teďka musíme rychle po tom autě. Ups, chápala. A teď už vlezem nějak zase nahoru. Už asi tudy. A je, tak nemám ráda, jak jsou všude. Já už musím plavat, co spadla do vody. Tak jo, lidi, už vím, že prostě musím vyskočit nahoru, nebo tady zůstat a zabít je. Tak jo, teď se to dáváme na pohodu. Takže vylezem nahoru, tam byly hned zase granáty pro nás přichystaný a zbraň. I když já už mám plno. Teďka vylezem nahoru a jdem... tudy. Tamhle poklad. Viděli jste to, jak se tady... poklad. Stříbrná inská nádoba. Pěkně hnusná. Pěkně hnusná. Už jsem myslela, že to spadne. Kebyl jsem nahoru, doleva a... už jsme konečně u letadla. Dlouhá cesta k blbýmu letadlu. Na tři půlky to vypadá. Thank you.
No a pro dnešek už to bude všechno, takže doufám, že se vám to aspoň trochu líbilo a uvidíme se u dalšího dílu a ahoj!